Takže dneska si poprvé zahraju Hytale. Už teda jsem přímo ve hře a asi jako první bych si měl udělat svýho avatara. 5 minutes later. Takže takhle nějak vypadá ten můj skin, který jsem si nakustomizoval a myslím si, že už můžeme jít rovnou do hry. A pojmenujeme ho jako první svět. Tak. Hej. What? Tak já nevím, jak ho pojmenujem. To je hrůza. Tak prostě. Bez diakritiky. První svět. OK. A já už tady dávám Create World a můžeme na to. Jsem na to strašně zvědavý. A už se nám to tady načetlo. Wow. Ty kráso. To je úplně hustý. To je nějaký šutry. Nevím, co to je. To je houby nějaký. OK, Fkem to můžeme vzít. O, a mě to svítí v ruce? Nebo? Jo. To jo. Jako myslím si, že tohle, pokud jako na tom budou dál pracovat, tak to prostě bude mnohem lepší než Minecraft. Jo, můžu to zničit, nebo to můžu to. To jo. OK, máme svíčku. A tu máme v druhé ruce. Takže takhle máme inventář. Můžu si to vzít do druhé ruky. Můžu. A takhle Ty kráso. To je úplně lepší všechno než v tom, než v Minecraftu. To je vyupgradeovaný Minecraft. Hele, tady máme nějaký šutry. No nic, tak já si asi myslím. To jo. To můžeme normálně takhle zapínat a vypínat ten oheň. A já si myslím, že tu svíčku teď nepotřebuji teda. A myslím si, že můžeme rovnou tohle otevřít a uvidíme, co tam bude. Ty kráso. Takže tohle je můj první pohled na Hytale. Tyjo, já vůbec nevím, co mám dělat dřív. Je tady takový divný movement, protože já nevidím sebe. To v Minecraftu vidíme, ne? Vždycky. Jak sprintu. OK, takhle, jasně. Tyjo. Tamhle už něco vidím vzadu. A vypadá to mega dobře. Tady mi to nabízí, že mám map. Tyjo. Koukejte na to. Hodně hustý. Jo, a mimochodem tady dlens tak je nějaký chrám, ale tam se pustíme až v dalším videu. Chtěl bych z tohohle určitě udělat sérii, takže pokud byste chtěli další díl co nejdřív, tak určitě napište komentář nebo like a po případě dejte odběr, protože tím uvidím, že vás to zajímá. A já si myslím, že teda můžu tady pozbírat nějaký ty kameny. Zatím nejsem vůbec zvyklý na ten movement a tak. Takže asi to z začátku. Wow. Spawnuli jsme se takhle někde u toho lesa a tam to vypadá, že je prostě louka nějaká. A máme tady něco jako staminu. OK. O, a tam je nějaký dům. Nebo vesnice, nebo co to je? To je asi. Jo, to je tohle. Ale tady předtím je něco. Ale já bych chtěl zkusit. Wow, jeskyně. Tam bych taky šel až někdy příště. Wow. Hej, to se těží nějak dlouho, ne? Dělej. Wow. Tak tohle to určitě usnadní extrémně hodně práci, jestli takhle prostě spadne vždycky celý ten strom, což je fakt hustý. Tady zůstal i v zemi kus. Protože já jsem zničil jeden strom a mám 134 logů, nebo nevím, jak se to jmenuje tady, ale taky. A tady mám nějaký prostě crafting table, nebo prostě v inventáři můžeme craftit. Já bych si dělal jako nějaký meč tady. To jo.
Jo, počkej, to má i štít ten meč, jako. Wow. Hej, tak to je úplně hustý. A tamhle někoho vidím. Tyjo, borůvky. Ne, borůvky to asi nejsou nějaký prostě bobule. OK. Takže já to tady pozbírám. A jdeme dál, no. Líbí se mi, že tady mapa, že se člověk vůbec nemůže ztratit vlastně. To já jsem vždycky nesnášel u Minecraftu, když jsem se ztratil a nevěděl jsem kudy domů. Ale já chci tohle z toho. Tyjo. O, myš tady je. Wow. Hustý. Sakra. OK. A padl nám tady z toho nějaký linen scrap. Nevím, jak se to čte, fakt to nevím. Tohle nám z něho padlo. A... OK. A potom nějaký prostě kusy kostí. Tady opět nějaký kameny, jasně. Tyjo, co je tohle? Ale líbí se mi, jak je tma prostě v těch barácích a tak. Wow, ty kráso. No. Chci vyzkoušet, jestli když budu takhle crouchovat, jestli spadnu, jo. Tyjo, hodně hustý. Tyjo, co to je? No nic, já tak si tady do druhé ruky vezmu tu svíčku a jdem se podívat dovnitř. Co to je? OK. Zas nějaký bobule. Oh. Hej, tak to je mega hustý. Já se zvědavej teda, jestli to bude stejně populární jako Minecraft, protože... Wow, co nám to padlo? Sůl, to je hustý. Protože zatím mi to přijde jako, že spíš dobrodružná hra, jako prostě objevování a tak. Tyjo, tak tohle musíme příště vyzkoušet. Ale zatím mi to nepřijde úplně jako, že by se člověk tady dělal nějaký automatický farmy a to je vlastně to, proč je Minecraft za mě tak známý, protože tam člověk může dělat co chce. A to nevím, jestli tady půjde. Každopádně zatím tak z toho mám velice dobrý dojmy, protože jako podívejte se, ten krása. Tady jen se teda ten chrám, ale tam se podíváme až v příštím videu. Zatím ještě teda se tady podíváme kolem. Jo. Jo, když zmáčknu G, tak to můžu vyhodit. Tyjo. Hej, neutíkej. A počkej, když nebudu mít ten meč. No, taky utečel. Wow, co je tamhle zas? Mimochodem, tahle hra se vytvářela hrozně dlouho. A... Ne, to jsem nechtěl. Tahle hra se hrozně dlouho vytvářela. A jsem moc rád, že konečně teda už vyšla, protože já jsem se na to těšil fakt hodně. Tohle můžu sníst nějak? Jo, můžu. Wow, hustý. A není tady nic jako hunger bary. Není tady žádný jako hunger, jako v Minecraftu. Pouze prostě hápka, což asi mi asi tak vyhovuje. Wow, co to je? Nějaká houba. No, takže... Tyjo, kde to zase jsme? Je to tu hrozně úplně na objevování, je to prostě jako Minecraft s hrozně moc modama, jako. Tyjo, omylem jsem zase vyhodil něco. No, takže jako... No, je to hodně hustý. Se zvědavě, jestli tady budou nějaký jako bossové, nebo něco takovýhleho. Ale myslím si, že tady bude prostě dělat tolik věcí. Tyjo. My si můžeme takhle sednout. Hustý. Tyjo. A můžu tohle všechno ničit prostě? Třeba kdybych chtěl zničit... Tyjo. To je... Co to je? Není to nějaký brnění? Je to brnění, ale co to je za brnění? Za část brnění.
Jo, takhle. A to nám přidává 4 srdíčka. To je hustý. Nějaká esence. Nevím, co to je. To už jsme měli. Styky, těch máme hodně. Jasně. Boom powder. Jasně. A semínka, takže to je hustý. A můžu si vzít tu čestku? Asi jo, to si vezmu. Jo, padla nám, tak to je hustý. Jo, co tohle to je zas? Nějaký vajíčko. Jo, počkej, tady je postel, tak tu si taky vezmem. Hned v příštím díle tak bych chtěl asi postavit nějaký malý baráček, ať prostě se ubytujeme a prostě si to vylepšujeme tu bejsku postupně. Co je za tohle? Nevím, zase tady nebudu úplně jako krást všechno. Wow, tady jsou nějaký, co to je? Čust. Hustý. Takže to jsou prostě tady nějaký takový baráčky. To samínka si taky vezmu, nebo vajíčka vlastně. Všechno tady vezmu. Všechno. Je tady nějaký autojump možná. A tady jsou všude vajíčka, nevím, co budou dělat. Jo. A musíme najít teda, kde se zabydlím potom. Nebo to teď hledat nebudem, až v příštím díle. Takže tady jsou koně. OK. Já na ně můžu rovnou jezdit? Na. Oh, takže my máme svýho koně už. Wow, ježiši, co jsem to spustil. Mě by zajímalo, jestli si můžeme nastavit nějaký jako mod, kde sebe uvidím. Počkejte. OK, takže takhle. Jo. Takže koukejte, my jsme tady na koni. Hustý. Hej, tak to je extrémně hustý, ale. Koně necháme koněm tady, ale určitě se ho chci nechat, protože na prozkoumávání to bude úplně super. A takže tak no. Jak z něho se stoupem, teda by mě zajímalo. Jo, takhle. Hej. On mě kopl. WTF. Hej, tak to pojď sem. A ne, já mu nic... O, tamhle něco je. Tam bych se ještě podíval a... Příště už zase necháme do dalšího videa, ať můžeme udělat další. To je hustý. Co to je tady? Je to tu hrozně moc na objevování, to je úplně neskutečný. Jo. A co to je? To jsou jenom nějaký stromy asi. Nějaký mangrovy. Hej, tak to je neskutečný, ale. Co to je? To je králík. A proč za mnou všichni utíkají? Já se chci na ně podívat aspoň. OK. Pěkný králík. No dobrý. Ještě se podívám tady, jestli nebude nějaká třeba čestka, ale já vůbec nevím, co to je jako. Nějaká rozpadlá stavba. No a já si myslím, že tohle to... Co? Já jsem hodil ten kámen? Hustý. Tyjo, tam v rohu nám to dokonce ukazuje, co je za počasí. Asi, že ne, tak nevím, co to ukazovalo. Každopádně tohle je konec dnešního videa. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte zanechat like, odběr se zvonečkem a určitě zanedlouho, nevím za jak dlouho, ale určitě vyjde ještě další video, protože z Hytailu plánuju udělat nějakou sérii, kterou prostě nějakou dobu budu hrát. Takže já se s váma loučím, čau.